Abych se dostal dál, tak já budu muset zkusit teda tohleto. Zátah na drogy. Tak tady mě ale někdo ohrožuje, už zmizel. Je to daleko, 170 metrů, mám tam jet, nebo tam doběhnu. A tam zajedu tady autem. Jestli se teda tomuhle vehiklu, co tady děláš? Vidíš, co jsi způsobila? Ježiš, to jsou lidi. Počkat, tady je kamera. Zátah na druhý je tamhle. Tuhle kameru potřebuju hacknout. Ale ta kamera je tamhle. Tady už vystoup, dělej, holem. A jdu na to. Ta kamera bude někde tady. Tamhle je kamera. To je nějaká komplikovaná. Kde je kabel? Od ní nevede kabel. Ježíš, já si vyberu zrovna takovouhle kameru speciální. Tady určitě budu muset líst nahoru. Tak, až uvidím kabel. Tady je kabel. Nebo není? Dole něco vedlo, ale to asi není ono. Tak, tady určitě to někde bude. Tak tady je kamera. Jo, už vidím kabel. Vodní vede kabel, tady ten hnědej, sem, no tak to je úplně jednoduchý. Tak, hacknout. Tak, 0, 1, 2, 3. Tak, všechno blbě. Takže, 4, 5, 6, 7. Dobrý, tak tady bude osmička. Tak tam bude devítka, jiný tam už být nemůže. Heknu to. Tak. A teď abych to pořešil, tak já musím jít domů. Zapnout si televizi. A pustit si divošky. A pak bych se rovnou mohl jít oběsit, protože to je opravdu peklo. Co to melu? Já musím jít domů. Nepočkej, proč mi to ukazuje sem, ale... Já jsem udělal asi něco jiného, já jsem hacknul kameru a to je něco jiného, než tady zátah na drogy. Zátah na drogy je, že je tady mám vykosit. No, tak udělám rovnou dvě věci najednou. Rovnou tady zatáhnu drogy. Tady si půjde někdo zatelefonovat, mám takový dojem. Ale já už jsem to tady ale minule řešil, ale to jsem řešil asi něco jiného. Že jsem je tady rozjel autem všechny. Tak. Pojď, ty si půjdeš zatelefonovat. Sakra, já jsem se netrefil. Hele, tady je taky něco na hacknutí. Já potřebuji někoho chytit. Tak a pojď. Tak, pojď taky, ty si taky nechceš zatelefonovat. Tak, už došly telefony, takže musíte udělat něco jiného. Že byste šli do popelnice, nebo co s váma? Sakra. Budeme muset vyřešit ručně. Jau. Ne, nech mě. Ty tlusto prde. Stej na mě, nebudeš dovolovat. Zmasíruju držku, že ti budou špeky krátký. Co jsi to na mě vytáhl, ty parchant? On mě zabil. Ono mi to nedělalo, co jsem chtěl, ale to je podvod, tohle. Tak to teda přehnali, že to už víc přehnat nemohli. Kde to jsem? Kde jsou oni, tamhle? Kde je můj domov? Tady je domov. Mám to blíž domů, než k ním. Tak já jdu nejdřív domů, abych se uklidnil. U pěšky. Se na ně vykašlat. Ne, trvá to moc dlouho, musím autobus. Bych tam si pěšky byl asi stokrát dřív. Nemá cenu couvat, protože než to zabrzdí, než to začne couvat,
Tak, to je hrůza. To ohnu. Zastavím, brzdit nemá smysl. No, uklízení škodí zdraví, tady to vidíš. Chodíš tam furt se smetákem, nebo co jsi to tam dělal? Takhle dopad. Kdyby se sválal doma u televize, tam by se ti nic nestalo. Tak já právě jdu k televizi. Tak. Je, já nevím, kde to bylo, tady. Tak tady ne. North Point, to bude ono. Tak, který je nevyřešený? Asi tady to světlí. To ono. Tamhle ty jsou zašedlí, vypadají, že asi budou vyřešený. Tohle je nějaký světlí. Jestli to není světlí, jenom protože je to na světle. To je taky možný. Zkusím. Tak kde je dealer? Musím poznat dealera. Tohle nebudou dealerky. Co to má být? Žádný dealer není. Vypadá všechno na normální lidi. Tak tady to asi není ono. Tak zkusím tohle. Tady jsem taky už byl. To taky není ono. Hřiště to určitě nebude. Tak to bude ještě jinde. Tady nic. Tady nic. No, tak to jsem z toho blázen, kde to bylo. Tak to musí být to hřiště. A to je blbost. Tady nikdo není. Co tyhle tady řešej? To nevypadá na gangstry. Takže by to ještě nešlo, že tam musím vymlátit a pak to teprve jde. Já už ani nevím. Bych měl složit nějaký policejní zkoušky nový. Než mě pustí znovu do akce. Aspoň se projedu pořádným autem. Nečti si, jsi v práci, máš tady stát a nic nedělat. Tak. Ještě bych si mohl tady zapnout cíl, a i ty musím vymasit. Pak teprve. Asi můžu něco řešit. Jsem to prokličkoval, že jsem ani nevěděl jak. A nebudu pádat a vyřeším to autem. Když bych to vyřešil i předtím. Předtím se mi stalo to, že se mi... že on dělal něco jiného, než jsem chtěl. Tak. Maláno. Jo, tak ty mě budeš vytahovat z auta. Dobře, řekl jsi o to. Hajzle jeden s tou montpákou. Myslel si, že ti to jde, co? Ale nevyšlo, a tobě taky ne. A ty, co jsi tam přišel, tobě to taky nevíde. Já nevím, že si vydají pokoj. Tak. Jo, ty jsi se ještě zvedl. Se nečekal. Kam jde? On mi sedl do mýho auta. Pojď sem. Co tam dělá? On mi ukradl. Jau, nech mě. Tak on mi ukradne moje auto a ještě s ním zdrhne? Je tohle to normální? No tohle to. Jo, takhle. Kdo ví, co já jsem hacknul? Takže já musím nejdřív porazit, pak tu kameru musím hacknout. A možná nemusím takhle po pořadě. Tam ještě běhají ty druhý, takže když je zmasím, tak možná budu mít hacklý dvě kamery. Tak jak to vypadá, jedna dobrý.
Takže 0 je někde jinde, takže dám 4. Tady dám 0 a tady dám 5. Jo, takže tady bude 4, tady bude 6. Heknu to. No a teď můžu jít domů konečně. No, mé auto je v tahu. Tamhle si můžu vzít nový. Trvalo zbytečně dlouho, takže jedu domů, podívat se na televizi. Pak ještě zmasím ty druhý a schválně, jestli ta druhá kamera už bude hacknutá, když už jsem ji hacknul předem. Tak, zase tenhle košťaták, ten už tady obživnul. Tak, co pak se mi tady objevilo? No, tady už je to vidět. Se objevily dvě, jo. Tadle je světla. Tamhle to je taky světla, to je asi úplně jedno. Tak, kde je tady dealer? Tamhle ten něco tam řeší. To bude dealer. Zatknu ho. A byl to on? Byl to on. A mám další úroveň. Paráda. Takže mám 10 litrů. Můžu si tady zvýšit něco. Odemknout. Policie. Co tady mám dál? Zvýšené poškození narážením. Jo, to se mi líbí. A tady bych měl... Bez boje ozbrojit nepřátelé. To ani nepotřebuju moc teďka, takže já chci bourat, rozhodně chci bourat. Tak. A teďka se podívám na ten druhej, kde to bylo. Tady. Jsou ještě dva, tady je spousta. Ale abych mohl vyčistit jednu čtvrť aspoň. To by třeba byl achievement. Takový důležitý věci. Co vy se tady fotbalíte? Tak se bavte, no. Tak já tady... Jsou košťaták zametá, je to dobrý. Tak já jdu promasírovat pár ksichtů. Nějaká fronta do kina nebo co. 400 metrů, jsem za chvíli. Pokud mi nikdo nebude házet klacky nebo lidi pod kola. Samozřejmě mi to nevyšlo. No, jsem tady, takže tady rozjezdím, že jo. To jsou ty, který mi tady furt rušej tu navigaci. Teď jim dám, ale. Tak, tady s nima nebudu matlat. Vysedněte z těch motorek. Hezky tam zajel. On chtěl do té popelnice, ale nějak mu to nevyšlo. A je to. Žádný párání. Tak teď potřebuji hacknout tamhle tu kameru. Tak to nebude, já jsem hacknul nějakou úplně jinou, nevím k čemu. Ale ty chceš ujet. Do dveří, které jsou zavřený, ty jsi ale blbej. Počkej, já si na tebe vemu montpáku. Já jsem chtěl udělat, ale tohle. On to radši zalomil. Nedivím se.
Tak. Tohle tady hacknu. Tam vidím nějaký pojistky starý ještě. To bych asi moc nehacknul teda. Pojistky jsou nehacknutelný. Takže 0 bude jinde a 4, 5, 6. Tak 0 bude ještě jinde a 5, takže 5, 0, 7 a tady nevím, co dám. Zkusím nějaký 5. Nedovolený. No, takže tady zkusím 5. To teď, tentokrát mi to asi nevíde, jak tak koukám. Tady bude sedmička, to je zcela hezký. Tak znova. Jo, ono to není na čas. Já mám jenom určitý počet pokusů, já tady spěchám. Tak 4, 5, 6, 7 a 8. No, je to. Heknul jsem pojistky, jdu si pustit televizi. Kdy byl Polda, ta modrá postavička na minimapě. Prodávají párky nebo co? Na se Polda. Au. Ježiš, tyhle. Ale tyhle lavičky zrovna. Ty jsou, ukažte, a vám to zhodnotím. Ty jsou dobrý, na nich se pohodlně sedí. Jsou takhle prohnutý dole a i prohnutý opěrátko. Na těch se sedí dobře. Ale když máte lavičky, které jsou rovný, tak na těch se sedí hrozně blbý. Protože nejsou vytvarovaný podle těla. Ale většinou vypadají modernější, taky všude spolu, nikdo tam nesedí. Použít slivací systém s montpákou hezky. Můžu rozbít televizi? Nemůžu. Tak, tady se děje něco. Popelnice. Tak, kde je dealer? Dealer je, tady to je jasný. To byla rychlost, za 5 sekund jsem ho identifikoval, doufám, že je to on. Vypadá to dobře? Jo. Takový velký zkušenosti, jo, takovou lehkou malou misi. To si nechám líbit. Tak, co tady máme dál? Máme tady ještě dva. Pak jsou tady závody. No a pak už tady není nic. Tady v té čtvrti, pak už jsou jenom jinde. Ježiš, já kdybych si to tady přečet, běžte se vyspat, mám se jít vyspat a tady místo toho dělám mise, ale zase mi to pomáhá, že mi to zvýšilo, já bych to možná šel ještě udělat, než abych se šel vyspat, no kde jsem, jsem tamhle, ne, tak já, když už jsem tady, tak já se tady rovnou vyspím teda, no dobře, spát, aspoň mám lepší bourání teďka. Já spím je s brýlema. Tak. Strýček po. Kde pak to je? Tady. To je tak blízko, že to nevidím. Pak já mám víc cílů. M. Nemám, tak co? Tady jsou zase kšefty. No, jenom strýček po. Nic jiného. Auto tady na mě čeká, ale já ho nech... Já jsem tady vlastně za rohem. Mohl jsem si vzít to moje nadupaný. Co je? Hello. Security company has refused to pay protection money. If you see the vans, hijack them and bring them to one of
Co to je za bobíka? Za ním! A já jsem šel dělat misi, sakra. Ne, tady honit nějaký dodávky. Ty ses rozhodl, že nebudeš platit. No to si teda přehnal. Doufám, že zastavíš, když takhle jako... Jo, tak ty nezastavíš. Tak tě zastavím já. Se dostat ke dveřím. Padám. Tak. Padni. No. Hezká pirueta. Poldové, Ježíš Maria, nechte mě. Já jsem jenom ukradl dodávku. Ten hodil zpátečku s tou motorkou. Ale suky tady lítá. Do nějaký uličky, kde se ty poldové nevyznají. Právě tady se docela vyznají. Předětně, tak se mi to líbí, já ti tady takhle trošku zdrtím. To bylo málo. Musím tě zdrtit trošku víc. Tak, ještě v ruku. Pojď, vedle. Tak. Tak. Ještě žije, to je jiný. Rychle, rychle, pryč, pryč, pryč. Tady se zašiju někde. Už se zašívám, už jsem zašitý. Dobrý. Já bych se potřeboval někde otočit. Asi to jen tudy. Tohle musím přejet, to je zákon. Pneumatiky. Tak to je nějaký zloduch, to nebyl on. No, to je další nějaká dodávka. Proč mi to neukazuje cíl? Tak tam dojedu i bez navigace. Mně je to jedno. Prostě přesně vím, kde to je. Akorát to trošku nesedí. Tak. Tudy sem doleva. Pardon. Dvě mrtvoly. Asi sem. No. Tak co? Dobrý. Co se děje? 10 litrů. To tady blbnou kvůli takový blbosti, jo. Jsem si mohl jít ukrást auto. Ještě mi nedají. Dáš mi nějaký? Co tady máš? Jo, ten tady má tady ty popelnice. Ale tohle byla dobrá popelnice. No. No ale motor. Bude osmiválec. Hele, to je kšeft, ten nechci. Támhle je závod, ten taky nechci. A já mohl bych si vzít tamhle to jejich auto, to by mi mohli dát, ne? Co vy na to? Čekaj na závod, já jim to ukradnu. Tak, kam jsem to šel? Původně jsem šel za tím strejdou. Kde je strejček? Tady. Bam Bam Club. Tohle, že je závodní auto. Vypadá tak, ale vůbec tak nejede teda. Tady bude dít. Čínský strejcové jsou super. Jsou vždycky jako dětkové nějaký. Buď umějí kung fu, nebo jsou jinak výjimeční. Třeba ve filmu Smrtonosná zbraň. Dva nebo tři. Myslím, že dva nebo tři. Ten čínský dědek, ten byl taky super. Tak co se tady děje? Who's he talking to? It's the Dai Lo, man. It's the chairman. Wong Ming Bagala.
On máš tam dom. Wait. You're coming with me. Looks like you're gonna meet Uncle Poe. Strýček Poe. The rest of you, wait here. Don't do anything until you hear from me. Abych mu říkal strýček Poe. What's going on? You are staying here like I told you. And you are shutting the fuck up. Got it? Yeah, boss. Of course. Good. Let's go. Odveste Winstona do bytu strýčka Pů. Ježíš, zas něco kecá, já to nebudu vědět. Já mám ho zachránit kejháky, chci zvednout podíl strýčka Pů. Tržnici vybudoval. A teď si tady zase zničím zkušenosti. Can't back down from that asshole. You and him are history, huh? Me too. No. Tak nevím nic z toho, co kecaj, a ještě si tady zničím zkušenosti. Ne. Nebudu to číst. Já to stejně budu číst. Rodina a rodina má držet pohromadě. Conroy. Ještě musím koukat na navigaci, jestli jedu dobře. Postarej se o Peggy a mámu, cože? Jsme bratři. Red Lies. Ne, tady ještě nemám zatáčet. No, mohl jsem. No, ale vemu to teda tady po původní cestě. Ale, limuzína. Big Smiley is back in Dalla, sure. That's where he gets the balls to come after me. Lee has a lot of power. Si poslechnu, co ještě kecá. With drugs, he's in the prostitution. Porn. Even sells women across the border into the rest of Asia. Whole thing is run like an industry. Very sleazy, but big money. Winston. We can't just walk in there, not if it's as bad as you say. We had a lot of choice. It's the way it's done, Wade. Besides, you can't hide from Uncle Poe. If he wants you dead, you're dead. And I'd rather see it coming, you know? You should be okay. But if I get my ass shot, do not do anything stupid, you hear me? Okay. On tam jde a myslí si, že jde na smrt. Sakra. Hey, Winston. What's wrong? You look a little pale, man. That dog guys tells me you've been throwing your weight around. What happened? You guys used to be tight as shit. Is he here? Nah, he left a while ago. Without a scratch. Doesn't bode so well for the other parties involved. Go right in. Have fun. Winston, come in. Sit down. Have some tea. And you, young man, must be Wei. Winston speaks very highly of you. Winston has been a good friend to me. I've tried to do right by him. I like the way you think. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Used to be more common. Winston says you're the one who made sure Silwa was not arrested. No, it was Winston's idea. He had to assert himself. Assert his position. But he didn't want to inconvenience you in the process. Did he now? In any case, you did well. I want to show you my gratitude. Uncle Poe, there's really no need. Don't argue with me. Do you know Roland Ho? He has a business collecting debts. The other day he told me that he could use some help. It's quite lucrative, you know. Tell him I sent you.
Winston won't mind in the slightest. Will you? Thank you, Uncle. Winston, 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 relax. I know you were provoked. Nezabijou ho. Jenom to tak vypadá. God damn it. I bet $1,000 I was going to be carrying you out in a fucking body bag. Uncle Poe must like you. Yeah, I don't think he has an opinion on me either way. All right. I tell you what, you get tired of spinning your wheels in the night market, give me a call. There's more to this business than strong-arming street vendors. Ricky, your name's Ricky, right? I appreciate the offer. You know, let me think about it and I'll get back to you. Take the car across the street. Give you a chance to see what it's like to be in the big time. No, ale mě spíš zajímá, co udělali s ním. S tím páprdou. Co šel se mnou. Možná to ještě uvidím živýho. Setkejte se s Rolandem na parkovišti. No, konečně pořád. Takhle to má vypadat. Yeah, you all right? Winston. It's gonna be okay. It's gonna be work to do. A lot of work. Je to dobrý. Yeah. I always am. Look, in the meantime, I'm getting swamped with the sweating crap. I mean, need your help on a couple of things. Pomáhat ještě se svatbou. I tell you, it's easier to be a Red Bull than a groom. Stav se mi restauraci, mám plný ruce práce. Ještě řešit nějaký svatby. Vypadalo to vážně, ale nakonec to dopadlo dobře. Nevadí ti, že ti prší do sedačky. I hear you and Winston have been making trouble with Dog Eyes. Dog Eyes has been asking for trouble. I remember when I was like you, always looking for a fight, ready to kill anyone who so much as looked at me sideways. Here's a tip for you, kid. Don't take on a boss in your own triad unless you know for a fact someone else is gonna back you up. Hierarchy is the only thing anyone cares about. Always have, always will. Thanks for the advice, old timer. So, when can we get to work? Okay, big man. What Tyler didn't show. Doufám, že zase nebude mě chtít nějak testovat, jestli jsem na tom dost dobrý. Ale ne. Nemám rád zbraně. Řeším všechno pěstma. Tady vždycky někdo se vsadí, prohraje. A já to potom mám řešit. Tak nemá se sázet. Kdyby ho okradli, neřekl. No. Co je? Jackie. Hey Jackie. Just checking in, man. I heard things were kind of intense. Wanted to make sure you're still with us, you know? Uncle Poe seems to have a handle on who's causing the trouble. That's a relief. Look, I gotta go, Jackie. Gotta see a lady about some money. Voklika. Ježíš, přejedu po popelnici, nebo co to bylo, bere mi to 5. Tak, tady někdo dělá problémy. Je tady sama. Aha. Co má být? Zlikvidujte patsín doprovod. Měření zbraní. Arkham teď cítni. Asi teď blíž. Tak. Prostřelit kola, to je nejlepší.
nějaký pohyb, když pán. Tak, tady to máš. Se ale ještě objeví další, mám takový dojem. Ale to jede nějak rychle. Ale ne. Jo, je to parchan. Tak. Jsem měl spoustu času řešit, stačí prostřelit kolo a je vymalováno. Kam se krajela? Jsem se trošku tady zapomněl. Je, ještě ztratím doleva. Jeď. Kdy to jelo tak hezky. Už se tady odpočítává, tak je to snad. Dobrý. No, už je vidím. Tak parchanti, pojďte sem. Tak. Kde ještě jde ten kamion? Tam ten jeden. Kdyby si to rozmyslel, se mi nezdá. Nastavte vůz bez zabití. Zase tam budu muset přeskakovat, sakra. V tom zrovna expert nejsem. Navíc jedu jinou cestou. Tak znova. Třebu rovnou cestu, protože já nemůžu potom řídit, když držím to kolečko. Tak. Jsem tam. Dobrý. Mi vyhodil. Hovor. Roland. Auto narvaný fetem. Mě mohlo stačit. Bude muset stačit. Vrať se, už se vracím. Tak, už je to jenom za dvěma rohama. Do garáže. Dostanu za to prachy, doufám. Navalte prachy, pořádnej balík. Skoro u policie nebude velký, nula skoro. Triáda dobrý, 2500, což je. Hele, dostal jsem nový byt. Roland vymáň dluhu a gamblerský oblečení. Musíme se hned sejít. Oni jsem tam nemusel dojet. To je něco vážného. Shed, finally. Where the hell have you been? Look, I. Do you have any idea what's going on? To není dobrý se tady scházet na ulici. Na střeše teda, odkud nás všichni vidějí. All I have to do is read the goddamn newspapers. They're calling it a massacre. If it ever came out that the police were involved, we're dead. It won't. Well, you can't know that. You at least could have turned Siwa over to us. It would have helped our case. And would have put the entire operation at risk. What does Pendrew say? You know, he's not your handle, Wei. I am. Well, then fucking handle it, Raymond. Well, how'd you think this was gonna go down? Huh? Whatever it takes. You remember that? You wanted results. And you can't get them sitting behind a desk, nose in a rule book, with a stick up your ass. Look, Raymond. I am doing what needs to be done. No, you've crossed the line, Wei. I'm gonna terminate this operation. You can't do that. Pendrew won't allow it. Pendrew may like to take chances. I don't. And you are dangerous. Fine. But before you go back to your office to try and pull the plug,
Go ahead and tell Penju that I just met the chairman of the Sun On Yi. The chairman? Wait, you're just a foot soldier. Well, this foot soldier has just been marked for promotion because I made sure Suwa got out safely. It'll be in my report, and maybe this time you'll actually read it. Nový bejvák. 9:36 ráno. Tak jak pak to tady vypadá? Co to je za malou televizi? Rozvědka nám hlásí ilegální souboje na tajném ostrově. Mám pro vás pozvánku. Z centra odjíždí trakt. Co to je zase něco novýho? To neznám. A chci to zjistit, ale nejdřív se tady musím porozhlídnout, ne? Ale už jsou tam zase nové věci na mapě. Koupelna. To je velký záchod teda. Tady to úplně nevím, jestli je nejlepší jako z kuchyně vidět do sprchového koutu nebo do vany. Co je tohle? Tady si můžu převlíknout. Dostal jsem nějaký ty hadry, anebo jak jsem je dostával, že to bylo k tomu, že si je můžu někde koupit, to nevím. Taký malý bonus, no. Kalhoty tyhle nechci, tyhle jsou lepší. Boty. Asi si vemu tyhle, ty se mi líbí víc. 5% síly v kontaktním boji. Takže buď síla k boji, anebo bonus k XP. Já si dám tohleto. Jenom protože se mi to líbí. Já nepotřebuji mít sílu, já jsem silnej dost. To už jsem si jako oblík, jo. No neoblík. Obléct je enter. No já mačkám shift, no pak se nemůžu divit. Čepice nechci vůbec tam líp, nebo počkat. Myslím, že někde jsem nějakou čepici dostal. To mi nic nedává. Asi je sundám teda. Hodinky mi taky nic nedávají, ale aspoň vypadám líp. Náramky nechci, jsou hnusný. Podláky nechci. Ježiši, no a teď to můžu ukončit a pokračovat příště, protože jsem se přemáčk, hodilo se mi to do okna a tím pádem se mi vypnul obraz. No. Když to hodím už do celého, do full screenu teď, třeba to mám, tak to už se nerozjede. OBSko prostě to takhle máte seknutý a konec, nikdo s tím nic neudělá. Takže zase příště.